čím? S nějakým hara. Hara? Hara? Mně se nechce. Mně taky ne. No tak, kde jste? Mně bolí hlava. No a mně taky. Já, moc mě bolí hlava. Cože? Oba vás bolí hlava. Jakože oba najednou? V jeden moment? No to je zvláštní, že by nějaká epidemie? Ale vy přece nikam nechodíte. Otevři pusu. A teď ty. Pořádně. Je to vážné. Je to velmi vzácná choroba. Anginus lenost sis. Vymyšlen sis. To bude chtít zázračný lék. Lék? Písničku. A ta nám jako pomůže? Zcela určitě. Když pomohla nemocnému dráčkovi, tak pomůže i vám, vy simulanti. Trublo čuklá plná triků, zvedni víko v okamžiku. Když draka bolí hlava a on neví, zdali levá nebo pravá, pak jen obklad z bylin všechno spraví, aby byl dráček opět zdravý. Báječně. No tak to je báječné. Tak to nám můžete konečně se vším pomoct. No. Tak jo. No proto.